Takže mě jmenuji Milan Tomíček, prováděli jsme tady baristický kurz na škole. Jsem členem České barmanské asociace, jsem jejím lektorem, kde se zabýváme vlastně baristickými a barmanskými kurzama. Mimo jiné provozuju kavárnu a koktejlový bar v Třinci Destiny, kde je dokonce jedna studentka z této školy dneska pracuje. Vlastně v Bruntále na škole jsme vedli dva dvoudenní kurzy, které byly zaměřeny právě na baristickou přípravu, takže práci s kávou, kdy studenti se učili připravovat espresso, cappuccino, no a potom samozřejmě měli i ukázky, jako je například různé alternativní přípravy kávy, jako je turecká káva, French press, dripper, V60 a další. Během toho kurzu se snažíme opravdu studenty naučit, ať umí připravit skvělé espresso a zároveň ať pochopí princip šlehání mléka, protože ne každý kávovar, každý kávovar se chová trošičku jinak, takže často studenti zjišťují, že po kurzu, kdy jim to tam na tom kávovaru jde a přijdou na jiný kávovar, tak musí pochopit, že tam je jiný tlak, jiná pára, ale my se snažíme tak, ať to do budoucna zvládnou. No a samozřejmě další takové plus, nebo co je fajn, že vidí různé ty alternativní přípravy, které jsou dneska trendy. Myslím si, že pro ty studenty je super příležitost už jenom to, že vlastně po absolvování těchto kurzů můžou jít pracovat do kaváren. Dneska ty kavárny, můžu říct, že rostou jak houby po dešti, takže je to docela žádané a i ta baristika, takže je to jeden z takových nových trendů, kdy můžu říct, že dneska málo kde vidíte nějaké diskotéky a takové věci, které se zavírají a všude vidíme různé bistra, kavárny a myslím si, že to je takový trend, takže pro ně to bude takové velké plus do budoucna. U mě to je strašně nadlouho, by bylo nadlouho. Nicméně, co se mě týká nějakých začátků, zpočátku jsem se věnoval barmanství, jakožto barman. Začal jsem flérem, házení s láhvem a takhle. Dále potom jsem přešel na klasické míchání koktejlů. Provozovat kavárnu, koktejlový bar byl další jeden z mých snů. U toho se člověk naučí, když už provozuje tu kavárnu, tak se naučí pracovat s tou kávou. Což mi donutilo, taktéž jsem byl i dlouho obchodním zástupcem různých společností, takže jsem prodával jak kávu, tak sirupy do koktejlů. No a mimo jiné taktéž vlastně s kolegou, se kterým jsem tento baristický kurz vedl, tak provozujeme zhruba už nějakých 20 let cateringové služby po celé České republice, kde si nás zvou různé firmy na večírky, barmanské show, degustace a další věci. Co se týká mých studií, tak já jsem začínal dělat úplně odlišný obor, kde jsem studoval automatizačního technika. Ten obor mě moc neoslovil, takže potom jsem přestoupil na hotelovou školu, kterou jsem si dokončil. Dále jsem si, protože mě ten obor zajímal, tak jsem si udělal i kuchaře číšníka, abych dokázal vlastně vůbec porozumět některým surovinám a trošičku více se o to zajímat. No a v neposlední řadě jsem dál studoval marketing a management, jak střední, tak i vysokou školu dálkově souběžně. Co se týká oboru gastronomie, celkově gastronomie, nejenom baristiky, ale celkově gastra, myslím si, že to je u nás velmi podceňovaný obor. Za mě je to velmi krásné, protože pracujete s lidmi. Sice ne každý tohle v sobě má, aby mohl mezi ty lidi vystupovat. Dneska vidíme i spousta nových bister, kde mají otevřené kuchyně, takže vlastně už dneska ten kuchař jde vidět, takže je tam přímo to vystupování před tím hostem. No a zároveň jakoby, myslím si, že to spadá jako do každého řemesla, takže těch řemeslníků dneska velmi ubývá a ti, co jsou dobří, tak myslím si, že jsou i dobře finančně ohodnocení, takže pokud ti studenti budou chtít se někam dostat a zároveň nezůstat na jednom místě někde, v vozovkách se někde zakopat, když to tak řeknu, tak se dá i tímto zaměstnáním vydělat pěkné peníze a prožít jakoby super fajn práci mezi dobrou partou lidí. Co se týká zahraničí, tak já jsem několik mám za sebou. Měl jsem možnost pracovat v Polsku, protože bydlím blízko hranic Polska, takže v Polsku. Chvíli jsem působil v Řecku. No ale
takové ty mé sny, že dostuduju, odletím do Ameriky, že tam někde na loď nebo něco, to všechno tak nějak padlo díky tomu, že jsem si otevřel svůj vlastní bar, který původně jsem si říkal, že bude otevřený tak rok, dva a pak teda budu plnit si další sny, no dneska už je to 13 let, co provozuju ten bar, takže už nastala rodina, další povinnosti, no a myslím, že mi asi nic neuteklo a jsem rád, že můžu být ve své lokalitě. Gastro versus Česko versus zahraničí je hodně zajímavá otázka. Zase záleží, jak to ten člověk pojme. Buď zůstanu někde, kde prostě o mě nikdo skoro nedoví, anebo půjdu směrem dopředu a budu chtít ty samé trendy, které fungují v zahraničí, takže budu prezentovat tady u nás. A ono se jí říká, že vlastně barmani, baristi měli by myslet globálně, ale pracovat lokálně, takže já se inspiruju velmi často barmanama, kteří pocházejí od nás z Čech, protože jsou velmi úspěšní ve světě, tak často jezdíme na různé školení, kde se jimi necháváme inspirovat, no ale veškeré ty věci, které oni používají ve svých zemích, tak se snažíme aplikovat tady u nás s našima surovinami, které nám jsou blíž dostupné a zároveň i chuťově úplně někde jinde, než když si představím, že bych měl používat čerstvý ananas, který dozrává někde cestou, tak vím, že ta chuť není taková, kterou oni mají sami, takže snažíme se opravdu pracovat lokálně.